Přestože z něj uplynul už víc než týden, pořád ještě říkáme roku 2023 nový. A krásnou tradicí v prvních dnech každého nového roku je vyrazit si na slavnostní koncert. Vyparádit se tak jako jen výjimečně a užít si tu báječnou muziku i atmosféru ve společenství podobně naladěných bytostí. Právě tak to naše kamera zaznamenala před několika dny v Petřvaldu. Dneska se těšíme moc na novoroční koncert. Ten sice pořádáme každoročně, ale letos jsme opět po 5 letech pozvali solisty opavské operety, a to paní Zdenku Mervovou, pana Petra Sose, a pan Kolovrat bude doprovázet tuto hudbu svými básněmi a recitací. Takže opravdu je to takové noblesní zahájení nového roku. Já jsem tu poprvé, takže je to pro mě takového úplně něco jiného, než co člověk normálně zažije. Na novoroční koncert se těším. Opravdu, protože mám rád takové koncerty, které se konají v kostelích, a jsem z Rychvaldu, takže tady občas i chodíme na ty koncerty. Repertoár je takový novoroční a vánoční. Zazní tady písně jako třeba Bílé Vánoce, Ave Maria, Chci žít, anebo Už z hor zní zvon a další. Já se těším moc, protože to je taková zvláštní příležitost, navíc v novém roce, kdy před náma je daleko velká perspektiva. Hlavně bych chtěla popřát tímto hodně zdraví všem divákům i vám samozřejmě. Tento koncert je pro mě velmi zajímavý, protože v poslední době těch adventních koncertů a vůbec takových těch kulturních věcí ubývá, takže jsme začali vlastně dneska, ještě máme i Dolní Lutyni koncert hned potom. Příprava na ty vánoční koncerty je nádherná, protože se zpívá opravdu jen o Vánocích, tady ten repertoár. A musím říct, že tady máte v tomto kostele nádhernou akustiku. Už mi bylo ctí tady jednou zpívat, jak se to nádherné.